Portál Proti Prout dne 5.8.2022 uveřejnil článek pod titulkem Je čas postavit se protektorům z Berlína, Bruselu a Washingtonu. Opravdu chceme žít ve světě podle v uvozovkách elit. Apokalyptická budoucnost západu připravena. Pryč s loutkovou fialovou vládou. Autorka článku Nikola Bornová Sumarizuje globalistické plány a je přesvědčena, že pokud odpůrci zůstanou jednotní, je stále naděje zbavit se bruselských vládních poskoků. Naše civilizace prochází prudkou proměnou, to už je dnes jasné snad každému. Nadnárodní organizace spustily procesy, které nás mají dovést do stavu, po němž touží jen hrstka nadnárodních elit, běžné populace se nikdo na nic neptá. Vše se samozřejmě provádí za pomoci lokálních loutkových vlád, neziskových organizací a nadnárodních spolků a la VHO, OSN, EU nebo VEF, tedy Davoský velký reset. Pojďme si schrnout, co všechno je v plánu a co se už zcela očividně zavádí. Vše, co je popsáno dále, jsou zcela jasně dohledatelné plány, které s námi globální paraziti mají. Nejde o spekulace, ale jen o to, co jasně prezentují média a globální lídři a co kolem sebe každodenně vidíme. Po titulek už nic netají. Následující shrnutí vychází jen a pouze z následujících faktů, z toho, co se už reálně děje, a to především v Kanadě, Austrálii a hlavně v Německu, jehož příklad slepě následujeme. Z toho, co otevřeně propaguje Světové ekonomické fórum VEF a jejich frontman Klaus, velký reset Schwab. Z rozhodnutí o nových nařízení Světové zdravotnické organizace VHO. Z toho, co otevřeně propaguje a přes peníze protlačuje Bill Gates, tedy člověk, který prakticky vlastní Gavi VHO, Bill and Melinda Gates Foundation. Microsoft, největší podíl zemědělské půdy v USA a nepřímo nebo částečně i Skype, LinkedIn, FedEx, Caterpillar, UPC, Kanadské národní dráhy a dohromady další společnosti. Z toho, co protlačuje vedení Evropské unie. Z toho, co propagují veřejnoprávní a korporátní média na celém světě. Z ideologie tlačené skrz všemožné neziskovky a organizace placené z Open Society Foundation George Sereše. Z toho, co propaguje a co naopak cenzuruje Google, YouTube, Facebook, Twitter, LinkedIn, Seznám a další nesmírně mocné mediální společnosti. Po titulek: Fialová loutková vláda z rozhodnutí a vyjádření naší vlastní hloutkové vlády. Mocných skupin a lidí, které protlačují zcela totožnou politiku, tedy rozhodně není málo. Politici, velká média i nadnárodní korporace, jimi placené neziskovky prakticky jednotně zavádějí tzv. nový světový řád. Za kratší konec lana pak tahá 99% většinové populace, na kterou všechna ta zničující rozhodnutí dopadají. Jak má tedy zcela jasně a očividně vypadat svět, který tyto skupiny protlačují? Jak bude v budoucnu vypadat Česká republika, pokud se necháme tímto směrem dál vést a nezbouříme se proti tomu? Opakuji, nejde o spekulace. Tohle je jasně prezentovaný plán, který už se zcela prokazatelně zavádí do praxe. Potitulek Zdravotnictví bude dál růst nedostatek lékařů ve všech odvětvích, a to včetně zubařů. Zdravotníci, kteří u nás za naše peníze vystudují, se budou dál přesouvat do Německa a dalších zemí, aby tam udrželi lepší zdravotní péči. Zdravotnickému systému u nás nepomůže ani to, že tu bude více cizinců o milion a možná i více, kteří budou dál dostávat přednostní péči. Pro Čechy tedy budou ještě delší čekací listy a spousta z nich se některých vyšetření nebo operací už ani nedožije. Cena zdravotního pojištění poroste, aby obyvatele umořili dluhy, které si pojišťovny nesmyslně dělají nakupováním pseudovakcín a neprůkazných testů ze zahraničí víc a víc úkonů přestane být hrazeno pojišťovnou, takže si je budou moci dovolit jen bohatí pro režimní kádři nebo cizinci. Kdykoliv začne růst populaci riziko objeví se náhle nová pandemie a přijde nouzový stav, ve kterém bude zakázáno opouštět okolí bydliště. Povoleno bude jen chození do práce, ale jen v respirátoru a s platným QR kódem o přeočkování v mobilu. Do lidí se bude pravidelně dvakrát ročně píchat jakékoliv svinstvo, které si budou chtít americké farmaceutické korporáty vyzkoušet. Pokud zrovna nebude potřeba nic zkoušet, bude se možná do lidí dočasně píchat jen fyziologický rostok, protože hlavním cílem není ochrana zdraví, ale udržování kontroly a pohybu a chování pomocí digitálních očkovacích průkazů. Lidé budou víc a víc nemocní v důsledku stresu, špatné výživy, nedostatku pohybu, masových farmakologických experimentů a nedostupné zdravotní péče. Plodnost bude dál rychle klesat. Vznikne větší množství koncentráků pro neposlušné, kteří si nebudou chtít nechat pravidelně vpichovat experimentální látky nebo kteří někde vyjádří pochybnosti o nových pandemiích a náhodou s chodou okolností pak budou mít na jednou pozitivní test na novou nákazu pěkně po vzoru Austrálie či Kanady. Potitulek? Ekonomika. Díky našemu nepřátelskému vztahu k většině světa, tedy k Africe, Jižní Americe a takřka celé Azii, bude nedostatek pohoných hmot, zemního plynu a surovin všeho druhu, zácné plyny, kovy a tak dále. I kvůli tomu se většina zbývajícího evropského průmyslu zhroutí a bude přežívat v polomrtvém stavu. Prakticky úplně se přestanou vyrábět levnější automobily se spalovacím motorem. Elektromobilita se ještě výrazně zdraží, protože bude nedostatek surovin a elektrická vozítka navíc přestanou být dotovaná. Nové auto si budou moc dovolit jen pro režimní kádři. Zbytek populace bude jezdit ve starých autech, která se budou pomalu rozpadat, podobně jako tomu bylo například na Kubě. Na vozovkách stará a zlá auta se spalovacím motorem se navíc bude vztahovat čím dál, tím více omezení, takže s nimi bude problém vůbec zajet do větších měst a jejich provoz bude dražší a dražší. Protože bude silně omezen jakýkoliv dovoz z Číny, Ruska i Indie, bude problém prakticky s veškerým zbožím, s obuví, oblečením, veškerou elektronikou, částí léku a dokonce i potravinami. Nové továrny, které by zahraniční výrobu zboží nahradily, bude problém postavit, protože na to nebudeme mít dostatek nezbytných surovin. Obrovské množství lidí přijde ve zhroucené ekonomice o práci a tak nebudou moc splácet hypotéky a leasingy a přijdou prakticky o veškerý svůj majetek a stanou se de facto bezdomovci. To číslo přitom nebude malé, půjde o několik milionů. Veškerý jejich majetek převezmou nadnárodní banky. Aby byla populace uklidněna, bude zaveden univerzální příjem, kdy v podstatě každý bude dostávat i bez práce základní mzdu. Tento příjem ale jen tak pokryje ty nejzákladnější životní potřeby, potravu, přespání v koji a povinný poplatek české televizi. Člověk na univerzálním příjmu si rozhodně nebude moc dovolit mít děti. A práci si jen tak nenajde, protože nezaměstnanost bude dosahovat desítek procent. Pro dosáhnutí na univerzální příjem navíc bude muset sekat dobrotu, tedy pravidelný vpich vakcinami, vyvěšování vlajek aktuální věci, žádné veřejné projevování, nespokojenosti a tak dále. Vzhledem k zhroucení celé distribuční sítě bude občas i nedostatek toaletního papíru a hygienických vložek. Tentokrát ale nepůjde o ojedinělý výpadek jako za reálného socialismu, ale o trvalý stav nedostatku přesně popsaný v Orvelově románu 1984. Potitulek Energetika v médiích bude pokračovat prezentace toho, jak je potřeba dělat zelenou politiku a používat jen obnovitelné zdroje kvůli údajně extrémně nebezpečnému oxidu uhličitému, tedy plynu, který potřebuje k životu veškerá vegetace. Realita ale donutí celou EU znovu spustit velké množství hnědouhelných elektrárem, aby se úplně nezhroutila energetická síť. Elektřina ještě zdraží, a to hlavně ve východní části Evropské unie, aby si Německo mohlo zachovat lepší komfort života. Kvalita ovzduší se tedy opět výrazně zhorší, ale dostupné energie bude méně a bude nás stát ještě více peněz. V médiích se budou problémy takřka ignorovat a když se zmíní, tak pozitivně je to jen malá daň za ochranu přírody a boj proti totalitnímu Rusku. Naše republika má i díky jaderným elektrárnám nadprodukci energie, ale v České republice budeme mít dál nejdražší cenu elektřiny v EU i na celém světě. V zimě bude ve studenějších obdobích zavedena nějaká verze přídělového systému, buď se namontují nové elektroměry s přepínači, které to budou hlídat, anebo se v určitých časech elektřina tak strašlivě zdraží, že ji budou lidé vypínat dobrovolně, aby neskončili v exekuci jako většina jejich sousedů. Po čase se ale i levný český energetický průmysl začne potýkat s problémy. Naše jaderné elektrárny totiž postavili naši geniální inženýři ve spolupráci se Sovětským svazem, a celá jejich infrastruktura je na to nastavená. Nové dohody s Ruskem o kupování jaderného paliva se šíleně zkomplikují a budou drahé. Dodávky se budou zadrhávat a údržba reaktorů se zkomplikuje a prodraží. Zřejmě také bude pokračovat snaha postavit nové bloky elektráren se zkrachovalým americkým Westinghousem, ale do té firmy se budou jen sypat další a další miliardy a nakonec se nic nepostaví, tedy aspoň u nás majitelé Westinghouse si určitě postaví něco hezkého na tropických ostrovech. Po titulek Svoboda projevu prakticky přestane existovat. O to se postará Rakušanovo gestapo a podobné jednotky, které jsou i v ostatních zemích Evropské unie. Zprávy ze světa i z domova už budou přinášet jen dva zdroje. Veřejnoprávní média a korporátní sektor, všechny v uvozovkách informace budou naprosto totožné a bude zakázáno je jakkoliv spochybňovat. Alternativa se ještě více smrskne. Nezávislí novináři a komentátoři, co ještě nebudou ve vězení nebo boj nevzdají, se budou snažit šířit informace sami zdatově, ale nikoho to nebude zajímat. Většina lidí bude mít dost starostí s tím, jak vyžít a hlavně bude ještě víc hypnotizována hlavními médii a oddychovými seriály. Kdykoliv to bude nadnárodní vláda potřebovat, vyhlásí novou pandemii nebo klimatickou nouzi a výrazně omezí pohyb, třeba tak, jak jsme to zažili na začátku roku 2021, kdy nám zakázali cestovat i mezi okresy, kromě cest do práce. Do letadla, vlaku nebo autobusu nastoupíte jen s platným QR kódem, tedy s potvrzením, že jste posledním půlroce dostali do těla poslední verzi nějaké experimentální látky. Ve spojení s omezováním automobilové dopravy se zásadně omezí individuální volný pohyb. V povolených médiích nám bude dál propaganda ukazovat, jak ve zbytku světa všichni umírají hladem, Jaká tam vládne tyranie, jak tyto zlé národy neustále na někoho útočí a jak potlačují svobodu slova. Samozřejmě na rozdíl od naší svobodné a demokratické společnosti, která svobodu a prosperitou doslova přetéká. O volbách ani nemá smysl mluvit. Ty už nezmění nic a u moci bude pořád ta samá skupina korporátních loutek, i když jejich konkrétní tváře se občas změní. Potitulek zemědělství a potravinářství. Skrze Green Deal se postupně prosazuje takové nastavení zemědělství a potravinářství, aby se aktuální systém úplně zhroutil a nahradil ho systém jiný, podle elitářů výhodnější, ale pro koho? Aby se to celé zavedlo rychleji, probíhají akce, které změně pomáhají. V USA vznikají nevysvětlitelné požáry v potravinářských závodech, už jich kolem stovky. Drůbež i skot jsou označované jako nebezpečné kvůli výskytu nějakého vyruči kvůli prdění, a tak jsou chovy nemilosrdně vybíjeny. V lesích vznikají záhadné požáry, vždy od žhářů, ale to je jen náhoda. Miliardáři skupují obří plochy zemědělské půdy od zemědělců, kteří v důsledku politických rozhodnutí krachují. Plánem je takřka zlikvidovat živočišnou výrobu. Produkci masa nahradí pěstování červů a různého hmyzu, což je při ekologicky mnohem výhodnější a nahradí to nutnou spotřebu živočišných bílkovin. Klasické maso se stane pro běžnou populaci prakticky nedostupným a nahradí ho maso rostlinné a maso z červů a hmyzu. Bill Gates už samozřejmě sype miliardy dolarů. Do spousty iniciativ, co produkují umělé ekologické maso a ekologické rozvážky ekologických potraven pomocí ekologických elektrovozítek až do domu. Aby nikdo nemusel vycházet ani ze svého pokoje a tím se choval víc ekologicky. Narušené živočišné výrobě ale závisí obrovské množství dalších věcí, například farmaceutický průmysl. Bez ní takřka nemůže existovat. Živočišná výroba je totiž nezbytná pro dodávání surovin pro řadu léčiv a lékových forem. Farmaceutický průmysl se tedy stane ještě dražším, řada léků bude ještě hůře dostupná. Živočišná výroba navíc produkuje obrovské množství hnojiv, o která také přijdeme. Když si to spojíme s tím, že pro výrobu umělých hnojiv je nezbytný zemní plyn, o který také přijdeme, nebude naše totálně vycucaná pole čím hnojit a úroda bude naprosto žalostná. To povede ke zhoršování potravinové krize a k dalšímu zdražení všech druhů potravin. Potitulek Vše pro v uvozovkách dobro. A to ještě nebyla zmíněna plánovaná univerzální digitální měna. Běžné anonymní peníze se definitivně změní na pouhá číslíčka někde v kloudu a centrální správce bude pomocí globální digitální měny dokonale kontrolovat každého člověka, bude totiž moci nastavovat, za co digitální peníze smíte utratit a jak dlouhou dobu budou mít platnost. Každý váš v uvozovkách kredit bude mít omezenou dobu použitelnosti, třeba 6 měsíců. A když ho včas neutratíte za v uvozovkách doporučené zboží, tak se prostě vymaže. Pokud budete jakkoliv zlobit, Správce luskne prsty a budete okamžitě bez peněz a nekoupíte si ani rohlík. V Kanadě to už do určité míry běží. Nezmiňuje ani sprejování oblohy. Jehož frekvence v posledních měsících dosáhla obludných rozměrů. Oficiálně má v vozovkách zastiňovat slunce kvůli globálnímu oteplování, ale i když už se k provádění téhle činnosti řada míst jasně přiznala a pro praktické ověření stačí prostě jen občas zvednout oči od displeje mobilu k obloze, tak tomu spousta lidí dál nevěří. A jakákoli diskuze na toto téma je s nimi takřka nemožná. Všechno jsou to přirozené kondenzační čáry, nic jiného neexistuje. Je fuk, že vypadají úplně jinak než kondenzační čáry v celé historii letectví a že vlády manipulaci atmosféry občas přiznávají, to by se přece neutajilo. Přitom složení aerosolu, který se po obloze rozprašuje, rozhodně není nic dobrého pro zdraví člověka ani poletavého hmyzu. Problém ale je, že když většina pořád není ochotná uvěřit tomu, co se zcela očividně na obloze děje, tak nemůže dojít ani k žádné kritické diskuzi a k případnému zrušení téhle experimentální praktiky, která má neodhadnutelné dlouhodobé dopady na naše zdraví i celý ekosystém. Nemluvím ani o tom, že pokud se nový řád podaří zavést, nezachrání nás ani dobrá příprava na krizi. Vlastnictví drahých kovů totiž bude postaveno mimo zákon, takže i když jste si včas uložili úspory do zlata a stříbra, nebudete ho mít kde použít. Ostatně v USA už kdysi přesně tohle udělali. Nezachrání nás ani vytvoření zásob potravin, protože ty vystačí při nejmenším na půl roku nebo rok, ale nový řád bude zaveden v uzovkách navždy. Nepomůže ani to, když budeme mít vlastní hospodářství podle nového nařízení EU, budeme muset registrovat doslova i každé vylíhnuté kuřátko, a tak budeme buď chovat zvířata a pěstovat plodiny protizákonně neregistrované a riskovat udání, nebo vše registrujeme a tak si pro naše zdroje budou moci úřady kdykoliv přijít. Vše samozřejmě v rámci boje proti globálnímu oteplování nebo nějaké bobří chřipce. Potitulek Evropská armáda proti vlastním občanům. V dlouhodobých plánech také je nadnárodní evropská armáda i pořádkové služby a to z jednoho prostého důvodu. Není to na ochranu proti nějakému vnějšímu nepříteli a zlému Putinovi, to je jen finta, jak to protlačit. Ve skutečnosti jde naopak o jednotky pro udržení režimu uvnitř. Pokud plán Evropské unie vyjde, budou proti demonstrantům u nás zasahovat třeba Španělé, proti Chorvatům Rakušáci, proti Rakušenům Poláci a tak dále. Když totiž zasahují čeští policisté proti Čechům, Moce jim nechce nás mlátit, protože jsme v vozovkách jejich, ale cizí jednotky, u nás už nebudou mít takový problém na stlouc jako žito a stříle do nás zpočátku jehn. Gumové projektily. Shrnu to, pokud budeme pokračovat tímhle směrem, čeká nás peklo, které tu nebylo od dob temného středověku řadě ohledů to bude ale ještě horší, protože už moderní technologie umožňují kontrolovat doslova každý náš krok a každé slovo a to kdekoliv. Většina lidí si myslí, že se to nějak samo vystříbí nebo že se jich to nebude týkat, když jen trochu skloní hlavu a jinak budou fungovat jako doteď. To je ale omyl. Systém přiškrtí každého, Krom hrstky vyvolených kolaborantů, kteří budou systém udržovat při životě. Znovu opakuji: Téměř nic z uvedeného nejsou spekulace, ale otevřeně prezentované plány, které už se zavedly, zavádějí nebo budou zavedeny do praxe. Sklonit hlavu a nechat si všechno líbit není řešení. Tomu systému se musíme postavit, každý sám za sebe i všichni jako celek, každý podle svých schopností a možností. Ajťák, prodavačka, student, policajt, voják, zdravotní sestra nebo kdokoliv jiný. Pokud to nezastavíme, dopadne kladivo totalitní hydry na dolních 99%, tedy prakticky na každého z nás. Nemilosrdně a tvrdě. Tolik celý článek z protiproudu.